Takže čau, já tě vítám u dalšího videa, videopočinu na mém kanále. Já si tady otočím s dovolením zrcátka, aby mi nebylo vidět do mé držky. A co tu dneska máme? Dneska tu máme nahrabování senáže. A řekl jsem si, že natočím takhle nějak jako odjezd takhle od nás. A chtěl jsem udělat ty připojení, ale nějak se do toho něco jako dostalo, nebo respektive něco mi do toho vlezlo. A měl jsem původně tamhle se Zetorem nahrabovat, tam můžete vidět lis rozebraný, protože co máme nahrabanou louku, vlastně, který jste možná viděli, jak jsem ji obracel, tak ta se měla lisovat zároveň s tím, co já budu vlastně druhou nahrabovat, jo. Jenže bohužel po prvním balíku, ono už to možná bylo delší dobu, ale přes ten kravál jako nebylo nic slyšet. A tak se vysralo ložisko na jednom z válců. Tím pádem jsme museli hnedka volat do všech možných servisů, kde je vlastně Kun, nebo jak se to čte, nevím, Kun. Prostě servis, nebo respektive prodejna. Takže momentálně táta jel pro díl. Uvidíme, jak dlouho mu to bude trvat vyměnit. Ale není to naštěstí nic hroznýho, pouze prostě se vysypalo ložisko. Zrovna to bylo takový to ložisko, který nejde vyměnit nějak, jo? Nebo teda hovno jde vyměnit, ale nejde mazat. Je to prostě na doživotí namazaný, jo? Prostě na životnost toho ložiska. Takže bohužel, zrovna pátek odpoledne, kdy jindy se to stane, vždycky v ten nejhorší čas. No a já teda jedu, mám tady Valtruen 111, jednorotorový nahrabovač Kvernelan. A jedu tadyhle dolů louku nahrabat. A uvidíme, no, jak to dneska půjde. Jinak jsem rád, že se vám videa moje jakoby líbí z GoPro. Je to lepší, než jsem čekal u toho komentovaného videa z Komatsu zpěli, takže určitě pokud jste to neviděli, tak si můžete podívat. A pokud se vám bude líbit i tohleto video, tak mi můžete napsat nějaký pěkný komentář nebo dát like, odběr. Můžete to zvážit. Já za to budu vděčný. Uvidím, jak dlouho tady to video udělám. Chci to udělat trošku jako zajímavější, záživnější, proto to není jenom tak, že se prostě začnu natáčet na poli, ale nebo na louce, ale trošku nějaký ten příjezd na to a jak to dělám já třeba. Jo, ta hmota tady sem tam je, sem tam není. Každopádně si to tadyhle rozložíme. A můžu mu toho něco povídat, asi to dám na zem. Tak, to si tam pak zařadím. No vidíte, jsem neměl zařazeno, takže se mi to mohlo protáčet, ale nevadí. A takže si to nějak rozložíme. Bohužel je to, ty, já jsem měl lohu, ne, celou dobu, já jsem kokot. No, je tím, že jsem si to připojil, to na tom sedí, že jsem si to připojil v moment, nebo předtím, než jsem, já jsem šel na oběd, já jsem si to připojil, šel jsem na oběd, řešili jsme ten náhradní díl a už jsem na to zapomněl. To by byla chyba, to by byla asi konečná pro dnešek. Tak. Každopádně, pokud by tě zajímalo něco, tak se můžeš ptát do komentářů na něco, ať mám třeba do dalšího videa co povídat. Asi to budu tady muset naskládat nějak a tak pojď. Já doufám, že mi nějak se nepřehodí na hlavě GoPro. Že to nebude rozhozený pak, že tam bude něco vidět, ale snažil jsem se to udělat, aby mi to drželo na té kebuli co nejvíc. Tak.
A nevím, jestli je lepší si tady to rozložit, ale tak teď si to už rozložím, co mi to líp bere. Teď jak tady to dá daleko, tyhle. Úplně nevím. Ano, to asi bude nějak vychozený do toho místa. No tak asi takhle. Tyhle, a tak pojď. No, to by mohlo jít. Takže to máme rozložený víceméně. Ještě tady to. Tak, má to tady nějakých 5 hektarů. Ta louka, kterou jsme měli jakoby rysovat, ta má nějakých 12 hektarů. A navíc není naše. To máme domluveno od nějakého, nebo ne nějakého, máme to domluvený prostě od farmáře nedalekého. On to je zároveň náš známý, takže on nepotřebuje ten materiál z toho, on to má hlavně, aby měl prostě dotace a peníze z toho. Takže mu to je jedno, takže jsme se s ním domluvili. A uvidíme, no, jak to dopadne s tím lesem. Každopádně já se napiju. A nějaký lidi mi říkali, jako, že bych měl teda dělat tady ty komentované videa. Každopádně já se teda pokusím je dělat dál. Protože mělo to za prvý úspěch a za druhý pár lidí, nebo nějaký člověk mi psal do komentářů, už v tom mám pokračovat a nějaký lidi mi psali na Instagramu, který máte když tak dole v popisku, takže se tam můžete podívat. Já mám tam nějaký takový jako amatérský agrofoto, každopádně techniku na to amatérskou nemám už poměrně jako, ale tak, teď na to nemám moc čas. To je dobrý, vole. Co to je? Grapefruit. Co budu kupovat. Takže asi se můžeme na to vrhnout. Vůbec nevím, já si to tam asi sem. Vůbec nevím, jak dlouho to chci mít. A tady mám skřípnutý nějaký gumcu. Vůbec nevím, jak dlouho to budu dělat, ty videa. Aby to bylo nějak inteligentně nic. Takže si tam dám 540. A já nevím, jestli to. Zapnu si to. A dám si tam, kolik to tak točím. Většinou to točím na těch 450, uvidíme, jak se to bude točit. Tak divně to hází, ale tak dobrý. Možná trošku zeslabím. Tak, co tady mám dvojku, tak si tam dám zatím jedničku na to po otočení tady. Já si budu asi taky muset otevřít okno, protože tady nemáme klímu. Co to tam jde, vole? Tam se nikam nedostane. Vydal to, ty. To jsou lidi. Tak. Já se to pokusím, abych nemusel hrabat tady k tu hlínu tady. Ono to asi někde i budu vynechávat, protože tady to nemá smysl, jako tady toho nic moc není nikde. Každopádně, kde jsem to skončil? A máme tady klímu, protože moment, co jsme kupovali tady ten traktor, jakoby novej, kompletně, tak jsme si to tam nenavolili, protože v tu dobu nám to přišlo jako zbytečnost na to, na co měl být ten traktor určený. Každopádně doba se změnila. Hele, John Deere tamhle běžejí, jo. Jsou hajzla. No, tady toho je docela dost, protože tady to je takový mokřejší asi. Jinak, kdyby vás zajímalo, kde hospodaříme, hospodaříme v Královéhradeckém kraji. A konkrétně u Přebechovic pod Orebem, což je nedaleko Hradce Králové, asi 10 kiláků, 10 minut cesty, nevím, jo, nejsem si jistý. Prostě je to poměrně kousek od Hradce Králové. Máme to hnedka tadyhle v nějakým tom ochranným pásmu Orlice, nebo jak se to jmenuje. V podstatě tadyhle, co jsou ty stromy, tak teče Orlice. A
Takže tady bývají povodně, tady na té louce. Vlastně každý, pokud hodně sněží na horách, tak v podstatě tady máme k ně dvakrát do roka. Máme tu povodeň, jo? Je to tady kompletně celý pod vodou. Tady to se mi nelíbí, jak jsem vynechal. Takovouhle prácu nechci dělat. Já si trošku dám tady větrání, protože tady za chvíli bude hrozný hic. To já nevím, jestli tam mám hrabat ty listy, jo, ale tak. Asi listy nevadí, já nejsem teda nějaký zootechnik, výživář a živočichář a krmivář a nevím co všechno. Ale asi listy nevadí, podle mě to ty zvířata prostě, pokud tady teda nezačnou hnít, tak prostě to ty zvířata asi jako sežerou, bych teda aspoň typoval já. Tam, vlastně, tam to nebudu hrabat, tam to je úplně zbytečný. Volavka, co tu dělá? Tak. A to tady objedu, tady nemá smysl, tady jsou jen listy, jo. Je to prostě takový zvláštní, bohužel se tady ta louka nemůže hnojit, protože jsou ty povodně. A tak no. Je to teda i pěkně rozbitý, ale lepší to asi už nebude. No tady to je taková hnusná větev, je to normálně o to nedávat pozor a vysklít si traktor normálně. Já to pak nevím, jestli tady tu louku budu lisovat já, ale docela bych se domluvil, že bych si to slisoval a nevím, možná to i natočím, ale tak nějak se to pokusím nahrabat tak, aby to bylo pro ten list to nejlepší, jo? Protože ono, když nahrabujete, tak je dobrý myslet taky na to, že to někdo bude muset po vás sezbírat, ať buď takým senážním mozem, nebo prostě lisem, jo? A takže je dobrý na to myslet, no já si teda s lisem moc nejezdím, jezdil jsem s ním, to je úplný hovno, v podstatě pár desítek balíků jsem udělal. Takže úplně nevím jak, ale zhruba tak jako se snažím představit, jak to projet. No. Že pokud má někdo nějaký výhrady, nebo by mi chtěl dát nějakou radu, co jak jako vylepšit, ať buď stylem toho, jak natáčím videa, nebo třeba tím, jak jezdím, klidně jako napište do komentářů. Já se rád nechám poradit. A zároveň pokud se ti něco nelíbí na tom videu, tak můžeš napsat do komentářů, co se ti nelíbí a co bych měl popřípadě změnit. A pokud se ti nelíbí ty videa vůbec, tak klidně napíš, ať to nechám. Protože co? A pokud se ti to líbí, tak zase můžeš napsat, jako, abych v tom pokračoval, protože to tady je takový hnusný příkop, nebo jakoby potok. Tady to má být normálně plný vody, jo, ale ono je takový sucho, že vždycky přes léto to je takovýhle a po zimě to je pomalu to přetejká. Já většinou dělám jednu souvrať, ono to stačí, teda uvidím, jak to schrabuje, bude ten velký řádek, po případě to k tomu přihrnu ještě třeba dvakrát. A pokud ne, tak uvidím, kolik to udělám, když tak dvě souvratě. Aby bylo dostatek místa na otočení se svisem, no. Tady bacha na větve. Bych je nerad očesal nějaký zrcátka nebo urval wave. To už by byla asi konečná dneska. Jedou z toho takový divný zvuky, ale to je podle mě z koleček. To zní, jak kdyby vrzali kolečka, no. Tak doufejme, že vržou kolečka, ale že tam není nějaký ložisko vycípaný, protože to už by bylo prostě za trest dneska. Zítra právě hlásí nějaký deště, tak doufejme, že to nebude nic hroznýho, pokud by se to nestihlo slisovat. Ale začíná tu být dobrý hit. Já bych si otevřel tady to okno, to mi mám otevřený většinou, když neposlouchám rádio, nebo když nenatáčím, protože pak je hezky slyšet zvuk od vejfuku. Každopádně já bych v tom asi nebyl slyšet. Tak. Jinak můžete napsat k ně do komentářů, co děláte vy,
u vás na farmě nebo ve družstvě, co tam máte za techniku, čím jezdíte. A nějak tam rozhodně nějakou diskuzi, mě ty komentáře pomůžou, ono to vlastně pomáhá tomu algoritmu, jak moc to doporučuje to video. Což já mám poměrně dobrý poměr toho, jak moc to doporučuje a kolik tam mám zhlídnutí, jo, takže jakoby mám to docela podobný, jo. Každopádně mi jde hlavně o to, že ne o to mít nějaký větší zhlídnutí, když už to dělám, ale o to, že se na to lidi koukají nějakou tu dobu, abych věděl, jako, že to nedělám, protože prvních pár minut se kouká nějaký borec jen minutu a půl a pak si to vypne, protože já to chápu, jo, já mám taky u nějakých lidí, že si to prostě vypnu po chvilce, protože mě to nebaví. A já se to právě snažím udělat tak, abych nebyl jeden z těch lidí. A já si trošku předělám zrcátko. Tak. Každopádně, nevím, co by vás mohlo zajímat. Máme nějakých 20 hektarů. Letos vlastně teda máme s tamtou loukou domluvenou nějakých těch 32 nebo 31, úplně nevím. A každopádně během, poměrně doufám, že během pár let budeme mít těch hektarů víc. Takže tam už se nějak vyplatí ten dvourotor. Tady je hrozný hit, asi už otevřu dveře, takzvaně jako přírodní klímu. A točím to teda na nějakých 400, no to bych mohl přidat. To je. Těch 430, motor jede na nějakých 1300, hej, potřeba to nějak extrémně točit. Každopádně nevím, jestli nebude slyšet třeba jakoby foukání z toho, protože ono sem trošku fouká, tak jestli to nebude slyšet, ale doufám, že ne, protože by to GoPro mělo mít nějakou jakoby ochranu právě proti větru a foukání a tady těm věcem. Není to třeba jako obracení, tyjo, to máme si koupit nějaká nahotina, to je? To není publikovatelné tohle. Každopádně. Kde jsem to skončil? Ta paní lehce rozhodla. Jsem to zapomněl. Já si třeba vzpomenu. To je nějaký bordel, to pak vyzbírám. Jo, no, není to taková práce jako třeba obracení, kde člověk už jo, musí být jakoby furt ve střehu, jo. Ale je to taková práce, kde fakt jako se nezastavíte, hlavně takhle u těch souvratí, které nejsou úplně rovný. Tak furt, aby byl ten řádek dobře široký a aby to bylo furt stejný a dobře nahrabaný. A tady to je nějaký úplný nic. A já to k tomu přihrábnu. Každopádně veškerý tadyhle ty pícninářský stroje, nebo jo, pícninářský stroje, by se dalo říct, tak máme od firmy Kverneland, teda až na lis, to je Kuhn, píše se to Kuhn, ale nevím, jak se to čte. Někdo tomu říká Kín, ale někdo tomu říká Kuhn. A že máme v podstatě lis od Kuny, jo, já tomu říkám Kuna. Každopádně jinak všechno máme Kverneland. A vlastně tady ten nahrabovák, ten máme nějakých 5 let, ten máme nejdýl ze všech těch věcí, jestli se nepletu. Buď rotačku, anebo nahrabovák máme nejdýl. Já mám pocit, že nahrabovák ten máme nejdýl a jako za těch, co to mohlo udělat. Řekněme 300 hektarů za tu dobu.
no možná víc, jo. Ono se dělalo nějaký služby s tím, nebo služby, no, respektive prostě jsme občas na zakázku někde nahrabovali, když bylo potřeba, a někdo nás o to poprosil. Takže jako nějakých do těch 500 hektarů s tím máme a zatím jako spokojenost, jo. Nic jsme na tom neměnili, neopravovali. Takže tak, a já se nějak, jak si to tady udělat? Já bych to chtěl tady nějak zarovnat, abych dělal ty řádky rovný. Tak si najedu asi takhle. A pak to k tomu dohrabu, jo, protože tady toho je málo, takže si to můžu dovolit nějak vidět takhle jakoby prapodivnějc. Kurňa, já mám vyschlo v krku. Já toho moc teďka nenamluvím, během toho, co mám praxe v kravíně, ta maximálně je tak s krávama si můžu povídat. Nebo respektive jsem teďka dodělal praxe v kravíně. A moc toho teďka nenamluvím. A je to znáte, jsem hned vymluvený, vyřvaný. Každopádně s traktorem jsme spokojení, je to prostě s Valtrou jsme spokojení, jako plánujeme, že časem by se prostě šla nějaká větší, nějaký šestiválec, protože kdo viděl předešlý video komentovaný, tak ví, že máme teda jakoby pilu a nějakou tu dřevovýrobu nebo zpracování dřeva, takže tady ta Valtra jezdí přes zimu většinou s rukou a tadyhle ty práce v lese, kde svážíme vlastně dřevo k nám na pilu. Takže nějaká větší, že by byla, a určitě pokud by se šlo do většího traktoru a nějakého šestiválce, tak určitě by to byla nějaká Valtra. Jo. Tady to je ročník teda 2009, první generace Jenková, což je vlastně ještě čtyřválec. A má to nějakých 120 koní, což nám to stačí naprosto, nebo respektive už ten výkon dochází na to, co děláme, tak už to začíná být málo. A má to Sisu motor, což je, teďka se to jmenuje, teď už to nejsou Sisu, ale jsou to Akko Power, protože Valtra patří pod koncern Akko, a Akko, nebo kdo ví, tak ten ví. Takže to jsou hrozný držáky ty motory, takže s tím jsme spokojení. Máme tam nějakých 5500 motohodin, což není hodně, někdo může říct, aby se dalo dělat nějaký závěr o tom, jaký ten traktor je. Každopádně každý traktor má nějaký plus a nějaký minus. Tak a já si to tady nějak dohrabu k tomu ještě. Jako možná jsem si mohl nějak líp najet, ale tak co už, jo. Radši tady udělám nějaký takový divnořádky, nebo ten první řádek udělám nějak jako všelijak, abych potom mohl jezdit rovně a dělalo se to dobře. Takže páni, jak dlouho natáčím? Natáčím nějakých přesně 30 minut. Uvidím, jestli to něco sestříhám, stříhám z toho nějaký jako nudnější pasáže. Takže páni, uvidíme, jestli jste viděli už nějaký, mám natočený ze sečení video komentovaný a z toho obracení. To bych teda jakoby, uvidíme, jestli to vydám, ale minimálně z toho sečení asi ne, protože tam nějak jakoby mi to mluvení moc nešlo. Jako, pro mě by to nebylo jako zábavný se na to koukat, jo, jako pro diváka, takže uvidím, jestli to vydám. Každopádně to třeba vydám přes zimu, když nebude co. Bude, no. Každopádně převodovka je tady high-tech, což je ta druhá jakoby nejnižší, co jsem šla rád, protože pak tu byla ještě nějaká jinačí. My jsme sem zvolili teda tady tu powershiftovou, což znamená, že to má řazení pod zatížením, normálně přes tlačítka.
mám tu dvě páky, jakoby je to mechanický, jo. Pak je advanced, což je už mám pocit taky power shift, ale elektronicky. To už je tady vlastně panel, loketní opěrka a mám pocit, že to má už i display nějaký jakoby předpotopní na tu dobu. A pak byly teda direct a to už jsou vlastně Varia, jo, ale my jsme zvolili teda tady tu, protože to mělo v podstatě vyměnit Zetora v té době na pile, co se týče nějaký práce s Čelňákem, jo, mělo to, Zetor měl jít pryč a Valtra ho měla vyměnit. Každopádně to dopadlo jinak, takže tu máme jakoby nějakou tu pomalu nejnižší výbavu, co to šlo, ale jako o nic moc ten traktor ochuzený není, no, jako. Šlo by tu mít víc věcí možná, co by se nám hodili, ale každopádně to není něco, co by byl nějaký větší problém, že tady nemáme třeba víc okruhu hydraulický. Protože na to, co děláme, tak stačí ty dva, co tu máme vzadu. Napředu vlastně taky nemáme ramena, ale jak máme tam čelňák. Takže asi tak nějak k tomu, jo, pro nějaký radily a rozumbrady, co říkají, proč to máme takový hovno a tak. Co se s tím taky setkal. Tak. Si zvednem. A jak? Jo, to je. No, já si tu budu muset otočit, protože já si nebudu moc najet, já si musím najet líp, ale tak můžu si otevřít tadyhle vrata, aby byl slyšet zvuk. Každopádně to asi nebudu slyšet, no. Každopádně povídejte co a jak, třeba u vás se můžete rozepsat. Nevím, nějakou diskuzi můžete rozjet v komentářích. Motor si tak hezky bublá, jo. No, asi není potřeba to točit víc. Každopádně řídel mám tady na 540 Eco, protože mám pocit, že tady ani jiná není, jo, to taky ono, ono se v té době koupilo prostě co šlo koupit, jo, aby se nemuselo čekat, tak se prostě vzalo to, co tady bylo, nebo aspoň tak jsem to pochopil, nevím, třeba to bylo jinak, jo. Takže tu máme jen 540 Eco, ale v podstatě 540 Eco, jako to stačí úplně bohatě, jo. Není potřeba to točit do nějakých hrozných otáček, tady to, co děláme, proč tady točit třeba 1600, když to absolutně není potřeba, že jo. Tak. Každopádně je dobrý, že jak se to posekalo, tak to stihlo trochu vyschnout, ta půda pod tím, protože když jsem to sekal, tak to bylo poměrně dost mokrý, no. Takže to se docela dělali koleje. A nevím, no, jak dlouho to mám. Tam nějaký kus vynechám, protože to je úplně zbytečný tam přejíždět. A je tak na hodinku a půl, možná míň, uvidím. Nikdy jsem to tady neměřil, jak dlouho to dělám, jo, většinou. A prostě jedu a nějak nevím, já ani nevím, kdy jsem začal nárobovat teďka, jo, jako. Já jsem v tomhle docela trouba na tyhle věci. Každopádně nejspíš natočím ještě video bez komentáře, kdyby se chtěl někdo podívat na nahrabování bez toho, třeba se zvukem od motoru a bez mýho přiblblýho komentáře.
Tak to asi taky možná natočím po tomhle. Protože mě už to přestává bavit, to mluvení. A podle mě já tady třeba už 20 minut mluvím vlastně pro pár lidí, co se třeba dokoukali až sem, jo. Takže... Tak nevadí, aspoň to bude video nějaký komplet a časem se na to třeba podívám víc jako do hloubky toho videa, jo, takže já to asi tak nějak třeba začnu pomalu ukončovat, takže já děkuju, že jste se dívali na tenhle můj videopočín. Určitě pokud jakoby se ti moje tvorba líbí nebo zalíbila, tak určitě zvaž odběr a můžeš mi tu nechat like na tomhle videu. A můžeš se kouknout na nějaký další videa. Určitě ti během tadyhle tohohle videa vyskočilo nějaký tadyhle jíčko vpravo nahoře s nějakým dalším videem. Na to se určitě můžeš taky kouknout. To mi uděláš velkou radost a podpoří mě to. A můžeš napsat nějaký pěkný komentář, nebo popřípadě můžeš napsat komentář, co dělám špatně, co bych měl zlepšit. A nějakou třeba tu kritiku. Normálnější, když už tak prosím slušně, není potřeba nějak zbytečně nadávat, přece jenom teprve studuju a všechno se učím, takže klidně pokud máš nějakou radu nebo výhradu k tomu, jak něco dělám, tak to můžeš napsat, já to dělám tak, jak to uznám za vhodný a jak jsem třeba naučený, ale určitě se nemusíš bát napsat, jak to mám třeba dělat jinak, jak je to lepší. A my se teda uvidíme u nějakého dalšího videa, uvidím, co to bude a uvidím, jestli ještě nějaký bude, ale já doufám, že jo, mě to docela začalo bavit. Takže děkuju za zhlídnutí a tady možná, když tak koukám, tak udělám asi pak další souvrať, protože tady to je takový blbý. No každopádně děkuju teda za zhlídnutí a uvidíme se někdy příště třeba, tak čego? Stop it. Get some help. What? What the fuck? Damn! No! You can do it! Nice. Oh my God! Wow! No! God, please, no! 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 Yeah, boy. Why are you running? Why are you running?